Čaute lidičky, u nového objevu. Našli jsme spawner. Už právě... Jo, to já jsem hrál chvilku za kamerou. Omlouvám se, já mám tu min items, já jsem se omylem zapnul a viděl jsem to. Omlouvám se, ale bylo to doopravdy omylem. Čekej, neníš to, uděláme si z toho farmu, jo, dobře. Nevím, ale on to určitě chce někdo udělat taky, protože tady už je chodba, to našli. A bylo něco v těch truhlách? Jo, já jsem to vybral. Jo, a to tak... Rychlej. Ale škoda, jestli nedá zničit a pak ho přenést. No uděláme si tu farmu prostě. No jo. Takže myslím, že tady bude voda, tady, po těchhle obvodech, bude voda. Víš, jak to bude... Já to nechápu, že prostě bude voda, ono je to spláchne sem a pak už jsme udělali něco, aby nemohli vylít a pak už jsme tam jenom zabíjeli prostě. No jo, asi tak. No tak, rozbijem ty bedny. Jo, dobře. Já si musím zvýšit ty FPSka. Já jdu nahoru provodu, byl tam jeden kyblík, takže... Chtělo by to jeden kyblík. Najdi 3 železa. Jo, dobrý. Jsme hledaj. Dobrý. Jsem potřeboval 2 kyblíky, abych tam udělal nekonečný zdroj na tu vodu. Zatím tak přemýšlej, jak by to mohlo vypadat. A víš jistě, že natáčíš? Víš to jistě, že natáčíš? Já vezmu nějaký jídlo. Jak mlčíme? Ale vůbec nejsi slyšet, jestli mluvíš. Jo, už je to lepší, ne? To neslyším. Mluvíš vůbec. Mluvím. No, jsi vůbec nebyl slyšet, víš? Aha. Tak, když tak uděláme nějaký tutoriál, jak natáčet přes Fraps, protože mám hyperkama, si to natočím. Jo, jak natáčet přes Fraps, to můžu udělat, já taky umím natáčet. Se nebojte, že si myslíte, že nenatáčím, protože to neumím. Taková lama nejsem. Fakt já nevím, kde je náš dům. Fuck. Jsi nahoru. Já jsem našel obsidian! Nemáš diakrump. Ale to prdele. Nelaguje se tenhle server. Neseká se. Já mám 4 FPS, tak... To má něco společného to, že máš 4 FPS s tím, jestli se ten server laguje nebo ne. No jo, má. Ne, nelaguje. Fuckaheda. Server přes fuckahedu. Bych si chtěl udělat každý rozumný člověk. Jsem zabil. Jo, fakt, já jsem se ztratil. Tak trochu. Jsi byl venku? Ne.
Ne, já jsem U toho spawneru? Jo, jsem šel ze spawneru domů, ale tak trochu jsem se ztratil. Jo, tak to si šel do těch dolů toho nikoho jiného. Ale teď mám problém. Co? Jaký? Kde bydlíme? Dobrý. Tak já se asi zabiju, protože ten Ne, Iron... ne, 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 já jdu za tebou. Ale nechápeš, že já už jsem ty doly tak přešel. A máš nějaké věci? Iron Match, Iron Crump, zničený a 15 koblů. A 2 irony. Budu mít. Jo, irony. Tak to radši se nejdu zabíjet. A já se za tebou jdu podívat. Když tak Ale docela bych potřeboval vodu. na pití? Ne, v Minecraftu. Aha. Tak s tím ti nepomůžu. Jo, když jsi šel do dolů s tím obsidianem? Jo, tam, kde je obsidián, já jsem tam spadl. Ty jsi při tom obsidianu? Ne, Tak choď k tomu obsidiánu, jak víš, kde je. já nevím, že právě kde je, víš. Jsme problém. Choď k tomu spawneru a choď do těch cizích dolů. Cizích dolů. No, tam jsem šel do toho jednoho cizího dolu. A tam, kde jsou ty spawnery, jako jsou, víš, ty ploty a tak, se nacházejí. Sem? Jako ploty, ty jsi šel jakoby k nám dolů. Jakoby... Pak si šel do toho spawneru, jakoby tam, kde bydlíme, k tomu stromu, kde se nám pěstuje. No, A pak si šel do těch dolů. no, Nebo jak? tak nějak. A já, že právě nevím, kam jsi šel. Fakt je Jako- nějakou, Ty jsi šel jakoby do těch dolů, kde to není... no jo, asi tak nějak. Do pitvary, já už jsem slepý ulečce. Au. Okej. A... Chci zabít, kolik máš toho železa? 4. Ty dost. Raději jdu hledat nějakou cestu na ven. Krumba si nejdu zničit, použiju raději meč na hlínu. Meč na hlínu, protože... To meč na hlínu. No, lepší než krumpač, protože se mi už míní. Já nechci dostat do samotě. Nevím, jak bych tě našel. Já jdu kopat na sebe. Tam je nějaký kobl. Já vidím slajma. Jo. Já jdu radši pryč. Jsem šel úplně někam do... Jsem šel do cizího dolu, ale nevím kde. Jsem. Tak teďka kopu na sebe. Ale nechci skapat. A dáváš pod sebe bloky, že jo? No. Fuck. A nevím, na jaký straně by si mohl být. Jo, a došel mi krumpáč za chvíli. Došel mi krumpáč za chvíli. Dojde mi krumpáč za chvíli, takže to bude v prdeli. Fakt, co jsem tlačil. Pode mnou je tam. Kouknu se horu. Nahoru. Já se teď něčemu musím smát, ale neřeknu čemu. Došel mi krumpáč, ne. Jo, tak to tě musím jít najít. Nebo kopej rukou. No jo, to bude trvat věčnost. No, ale aspoň... Já jdu zatím domů. Aha, dobře já. Dokážu se ztratit, když někoho ztraceného hledám.
Dobrý. Nechci žít souřadky, aby si šel podle těch souřadnic. No jo, tak dej. Ale jsi doma? Jo? Čekaj, jako půl rukou zatím. Nahoru. Za chvilku mi dojdou bloky. A to budu v prdeli. Se nedá jak zabít. A na spawn se mi zase nechce jít. To by bylo hodně daleko, no. No jo, asi tak. Já mám jeden nápad, jak tě najít, ale nechce se mi ho udělat. Čekej, já už jsem narazil na hlínu, takže už jsem na povrchu. Na prachu už si. Na povrchu. A nade mnou je přesně pavouk. To jsem zabil. A jak víš, že na tebe je pavouk? Protože ho vidím. Lidičky, tohle je pro vás úžasná sranda. Já spím. Skáp. Jedu ven. Jdu tě najít. Ty, dva pavouci. Fuck. Já už vidím náš dům, já vím, kde jsem. Jo, to by se mohl vidět i mě. Fuck, pomoc. Prosím tě. Chod do nějakého bunkru z bloku. Nebo já jsem v našem domku. Počkej, rozkop bloky. Ty jsi nás zahrabal cobblestone. Já tě vidím. Kde jsem? Počkej. Je u tebe pavouk. O jo? Tak jdu za tebou. Nech ho. Pavouk. Já se bojím. No zabil ho teď nějaký smartpad. To jsi ty. Dobře. Pojď nahoru. Jsem se proputoval. Se 4 ironmi. Kde jsme? Počkej. To strašně laguje. Se odpoj. No jo, dobře. Nebo jenom počkám, kým se mi ustáli. A jdu do našeho domku. Jo, vidím nás. Vidím tě. Tak do domu. S 2 FPS-kami. Tady je někde náš dům? Tady. Dobře. Já jsem taky chytrej. Já chci jít dovnitř a zatím si cestu. To dokáže udělat ten Manstein. Fuck. Dík za věci. A já, creeper v baráku. On byl v baráku? No jo, tady takhle, jak já teďka, tak on si vyskočil a vyšel a urobil. Pum! Dík za věci. A, klidně. Jo, A. tak, si odpověď Ne, ty ten vejce beru. tady. Jo, ty pečeš ten iron. Jo, mám ten tvůj, jo. I já si udělám krumpáč nový. Já jsem holka. Kto? To bylo napsáno v tom, víš. Já nejsem holka. Aha, jo, prcek. Já jsem holka. A já nejsem kluk. Ani holka. Já jsem kluk. Já jsem mutant. Hele, ne. Já jsem kluk. Ty jsi mutantí kluk. Ne, já jsem kluk. Tady, udělám si tady. Vlastně, respektive. Já mám úplně nejvíc srdíček. Já mám všechno. I hunger bar plnej. Já vím, protože ty jsi umřel. Ten creeper je Ty sladký, vole. já jsem mal 0. Iba nám ušetril jídlo. Já jsem teď sněl 2 chleby. Nevadí. Raj zombíků. To je. Skeletonů, jo, 3 skeletony. Počkej, kde, 4 všechno, skeletony. kde jsou všechny stejky? Já je mám u sebe. No. Tu prčo,
1,5 srdíčka, jde po mně skeleton. Kde jsi, že já ti otevřem cestu? Dělej, otevírej. Jdou po mně. No pojď. Ještě, že můžu sprintovat. No pojď domů. Jdou po mně, počkej. Nejde už. A dobrý. To on mě vidí. Půl srdíčka. Pojď domů. Já se musím najíst. Musím se najíst. Tady zahraju. Je to něco, co přidává málo. Počkej, je vonku ještě noc? Ne. No, já dám všechny věci a jdu na nebezpečnou výpravu. Kam? Já nevím, já chci najít jeden balík vody, abych mohl dát vodu Já ty mohli- věci sbírám. Já vím, já jsem tě tam házel, jak tě vyzbíráš. Tak já to dám do čestky. Takže irony. Tohle. Co tady hledám? Tohle dám. Tady hned máme u baráku stroj a já chodím až úplně někam do Ale promiňte, že jsem tak sprostej, ale já jsem na to tak zvyklý. Tak jdem dělat farmu se spawnerem, tak jo. Dobře, XP farmu tady. No, i tohle odložím. Ty jsi zlej, ty jsi mi tam, dej mi krupa meč. Do truhly, Tu máš, ne? do truhly Já říkám. jsem to nechal, protože už se to tam nezměstí. Vyberu tahle. Jo, nový krumpáč. Fuck. Budem točit pak Minecraft s nějakýma modama. Pak časem můžeme, ale... To bychom museli vytvořit server na ty mody. No jo. Což bude trošku Mohli bychom obtížnější. natáčet například Tekit nebo Technic Pack. Tekit. Jo, Tekit. to je- Technic pack na server, to mě to... Vole, Tekit nejde na... já asi nevím. Ale Tekit nejspíš nejde na single player, ten dá se jenom na mulťák. Tekit? Jo, Tekit. Ne, já jsem hrával právě, že mě nešlo na multiplayer. Do pytle! Tady tu farmu fakt neuděláme. Proč? To je udělané tak inteligentně, že ono to je u toho bedrocku, takže ty pod tím nemůžeš vykopat ty bloky. To si děláš prdel. Ne. Ty pod tím nevykopeš ty bloky, tam je bedrock. Takže... Co chceš mít za farmu? Takže, jak tu farmu chceš udělat? Já jdu něco zkusit. Ale bude to hodně šílen. Pokud to vyjde. Tak to bude nejšílenější XP farma na světě, pokud tohle vyjde. Tak to je 100 pro nejšílenější XP farma na světě. A nedělám si srandu, že bude nejšílenější. Jo, když tak, až se připojíš, tak by si mohl přijít za mnou. Aby si viděl tu šílenou farmu. Už jsi někdy viděl Spider Jockeyho? Šílený.